Na letošní konferenci se přihlásilo rekordních 130 účastníků, což je velice dobře, a co je pro nás velmi zajímavé, je to, že celá čtvrtina z nich jsou studenti doktorského studia, což si myslím, že je velmi pozitivní zpráva pro náš obor, a vyhlásili jsme soutěž pro naše studenty. Soutěž je vyhlášena ve třech kategoriích. Jednak to bude kategorie nejlepší poster. Tuto kategorii budou vyhodnocovat všichni posluchači pomocí hlasovacího zařízení na konci sekce, která proběhne dneska večer. Další kategorie je nejlepší přednáška. Tu bude hodnotit odborná komise zítra během dopoledne. A poslední kategorie je nejlepší počin s výstupem do medicínské praxe, což samozřejmě bude hodnocení jak posterů, tak přednášek. Ale zejména pro mladé a nové bych rád představil zástupce našeho oboru na jednotlivých lékařských fakultách, kteří vlastně mají zásluhu na tom, že ten náš obor se vlastně prosadil mezi všemi standardními obory medicíny vyučovaných na lékařských fakultách a položili základy toho našeho oboru, na který mohou navazovat naši studenti současní i doufám, že budoucí. Jsou jimi pan profesor Ivo Razdíra, dále je to pan profesor Pravoslav Stránský, který tady je, což je výborné. A konečně pan profesor Jan Hálek, ten je tady z Olomouce. A nyní už můžu přistoupit vlastně k představení tady přednostů, jak jsem avizoval, čili již zmíněná paní profesorka Hana Kolářová, čili lékařská fakulta Olomouc. Lehce na jich profesor Vojtěch Monštajn. Předsedající přednostům lékařský biofyzik na lékařských fakultách České a Slovenské republiky. Zůstanuli na Moravě, tak Ostrava nemá svůj ústav lékařské biofyziky, nicméně pravidelně sem zajíždí paní doktorka Hana Sochorová, kterou jsem tady viděl. První lékařská, pan profesor Jiří Beneš, který zcela určitě dorazí, ale až dneska večer. Pak je to pan profesor Evžen Amler, druhá lékařská. A třetí lékařskou zastupuje samozřejmě pan přednosta profesor Josef Rosina, který je zároveň fakulty biomedicínského inženýrství ČVUT Praha se sídlem na Kladně. Z našich externích z Univerzity Karlovy je tady z Plzně pan doktor Jiří Beneš, kterého vidím vzadu. Zbývá ještě Hradec, jmenuje Hanuš. A nyní se dostáváme k našim kolegům na Slovensko. Vidím tady pana profesora Jana Jakuše, který je z Martina. Bohužel pan profesor Jan nebo pan docent Jan Sabo z Košic byl registrován, ale na poslední chvíli z pracovních důvodů účast odřekl, čili ten je přednostou v Košicích. Velice podobné je to s paní přednostkou z Bratislavy, která se také bohužel na poslední chvíli omluvila. Zastupuje ji tady paní docentka Katarína Kozlíková, kterou... Dovolte mi, abych i já vás přivítala na této konferenci, která je hrazená z projektu prohloubení spolupráce Ústavu lékařských biofyzik a vlastně tento projekt už běží od 1. června roku 2011 a tato konference, jak už říkal pan docent Hanuš, je v pořadí třetí, která je hrazena z toho projektu. První byla v Plzni, druhá byla v Olomouci a teď se nacházíme opravdu v příjemném prostředí a já moc musím poděkovat organizátorům, že nás do tohoto příjemného a krásného prostředí pozvali a doufám, že se vám to bude líbit stejně tak, jak se vám líbilo i na těch předchozích dvou konferencích.
V rámci tohoto projektu prohloubení odborné spolupráce vlastně neřešíme jenom konference, ale v tomto projektu je řada cílových aktivit nebo cílů, které jsme si přece vzali a my jsme chtěli, abychom podpořili vzdělávací aktivity, které vlastně jsou realizovány ty vzdělávací aktivity nejen prostřednictvím této konference, ale především jsou to stáže, které probíhají na jednotlivých ústavech, které jsou partnery projektu. Ta konference je pořádána každý rok a protože projekt posledního května příštího roku už končí, tak tato konference je vlastně poslední. No a všechny informační materiály, jak z té konference, tak ze stáží, můžete sledovat na webových stránkách projektu a budou tam i abstrakta ze všech konferencí. Odborná úroveň je garantována Českou společností lékařské fyziky a takovým tím cílem obecně lze říct, že jsme tedy chtěli rozšířit tu spolupráci, rozšířit odborné dovednosti účastníků těch stáží, konferencí a především se teda v oblasti lékařské biofyziky jedná nejen o lékařskou biofyziku, ale také o oblast moderních vyšetřovacích i laboratorních metod a o aplikaci nových technologií do medicíny. Já bych v této prezentaci spíše ne formou grafů, vlnících se křivek a speciálních vzorců se s vámi rozdělil o zkušenosti, které nebudou často příjemné, ale možná budou motivující pro to, když se potkávají teoretické obory s praxí, anebo když se potkává, řekl bych, neúčast, anebo často, řekl bych, absence znalostí těch, kteří potom tu klinickou praxi provádějí, anebo zapomínají na to, že existuje obor biofyzika a nepřenesou si některé výsledky do praxe. To, co je snem, a to, co je de facto něčím, co se stává úplně přesně obrácenou prioritou pro výrobce, jako jsme my, je, aby ten výrobek vypadal takto. Ano? To znamená, na první pohled to vypadá, že to je starý moped, ale to je přesně to, co v té medicíně, v té klinické praxi je třeba. Něco, co je perfektně ověřeno. To, co má dlouhodobou trvanlivost, co se v tom těle, který je skutečně nesmírně agresivní, nerozloží. Pokud je to automobil nebo cokoliv, tak je možné jej vrátit zpátky výrobci. V našem případě těžko budeme z pacienta dolovat implantát a toto je typický obrázek toho, co trápí všechny výrobce na světě a co dosud nebylo uspokojivě vyřešeno. Takže je třeba, a stále se tím zabývá řada institucí, dovyvinout nové metody detekce poškození právě již na úrovni, než ten výrobek je finálně hotov. Pak už je většinou pozdě. Samozřejmě ty nanovlákna jako taková nepoužívá jednosměrně nebo prostě v jednom účelu, ale zejména se zaměřujeme na regenerativní medicínu a tkáňové inženýrství a vytváříme nanovlákna, nepoužíváme nanovlákna k tomu, že připomínají extracelulární matrici. Jestli dobře víte, že samotné tkáně jsou tvořeny nejen specifickými buňkami, ale především svým mezibuněčním prostorem, který právě odlišuje třeba tkáň kostní od tkáně chrupavčité nebo tkáně svalové. Je potřeba se také říct, co takové tkáňové inženýrství z čeho vychází. K tomu jsou dva důležité předpoklady. První předpoklad je kvalitní buňka a buňky, ze kterých tvoříme tu samotnou tkáň. A druhý předpoklad je to, co nám ty buňky umožní osídlit, nebo lépe řečeno, co těm buňkám umožní se udržet a nějakým způsobem začít proliferovat a diferencovat. A to je ta extracelulární matrice, neboli nosič. Uvědomil jsem si, že kdo nemá nic společného s předponou nano, tak není in. Takže snažím se být in a chci vám říct několik slov, tedy o nanologii. Přiznám se, že před několika měsíci jsem vůbec nevěděl, že něco takového existuje.
to, k čemu vlastně se používá ten takzvaný nanonůž, je metoda irreverzibilní elektroporace, kdy se používá velmi krátkých elektrických impulzů, vyšší frekvence a především vyšší intenzity elektrického pole až několika desítek kilovoltů na centimetr. Poly jsou trvalého charakteru, narušují buněčnou homeostázu a nakonec vedou k apoptoze těch zasažených buněk. Tady je vidět tedy oblast té elektrické, té tepelné ablace a tady tedy toho té reverzibilní a irreverzibilní elektroporace. Ta zelená část tedy označuje oblast, kdy nedochází k porušení buněčných membrán. Dýchanie je všeobecne známe ako vitálna, základná vitálna funkcia organizmu, cyklický proces vdýchávania a vydýchovania, ktorý vlastne umožňuje uvoľňovať energie, metabolizmus, udržiavanie acidobázy a ďalšie funkcie v organizme. Porucha týchto regulačných mechanizmov vedie k rôznym známym alebo menej známym syndromom, prípadne ochoreniam, ako sú napríklad sudden infant death syndrome, to je syndrom náhleho a neočakávaného úmrtia dojčian, ktorý stále má incidenciu pomerne vysokú a je tragédiou pre malé mamičky, pritom príčina je zatiaľ nejasná. Ondína kliadba, kongenitálny centrálny hypoventilačný syndrom a ďalšie, ktoré sme opísali spolu s profesorom Tomorim v niekoľkých monografiách. Vidíme naše skoršie experimenty, ktoré boli prvé v Európe, kedy sme už v roku 85 jednou elektrodou snímali výbojové aktivity inspiračného neurónu vyššia amplitúda, expiračného neurónu nižšia počas vdychu a výdychu, to je pleurálny tlak, a počas kašla vyvolaného stimuláciou, mechanickou stimuláciou trachobronchiálnej sliznice. Tu sme kvantifikovali a zistili sme, že dochádza ku enormnému narastu inspiračnej aktivity, ale aj expiračnej a k návodu nových expiračných jednotiek. My sme sa zaobírali tedy objektivizací psychofyzikálnych měření a tím, jak reagují primární a mediotemporální oblast zraková na rychlost zrakového nebo vizuálního pohybu. Zrakový systém pracuje masivně paralelně, to protože ta informace, která přichází do mozku, je velmi hutná a zaměstnala by mnoho toho kortexu a toho mozku, takže se dělí už na začátku anatomicky a máme jenom lokalizované ostré vidění a tam, kam se máme podívat, nám říká druhý systém, který nám říká o událostech, které jsou významné, kam se máme podívat. Magnetické nanočástice spadají do nanostruktur, které znáte pod pojmem nanotrubičky, nanovlákna, o kterých tady byla řeč, nanovrstvy, znáte možná grafeny. A tady je obrázek takové magnetické nanočástice, magnetitu Fe3O4, který je pokrytý buněčnou membránou. Konkrétně se jedná o extrahované magnetozomy z magnetotaktických bakterií, ale je možné synteticky připravovat magnetické nanočástice s tím, že nás enormně zajímá to, jak je upravit, aby byly schopny v podstatě použití v té biomedicíně. Co je důležité, a ne v neposlední řadě, ale je velikost, protože pokud ta částice bude větší než 100 nanometrů, tak bude zachycena lymfatickým systémem a bude pohlcena. V případě, že bude menší než 10 nanometrů, tak může tím tělem volně procházet, aniž by byla zaregistrována. Já se vrátím ve svém vystoupení o 8 měsíců zpátky do září na lékařskou fakultu, kde proběhl již zmíněná stáž a v rámci jednoho referátu a
jsem vás seznámil s takovým miniprojektem, který měl poskytnout odpověď na to, jak to je se zájmem studentů o online publikace. Ve stejné době, kdy byla připravena tištěná verze učebního textu, byly připraveny i online verze ve formátu PDF, MOBI a EPUB, sociální a tvrdou ochranou. Tyhle pojmy, když tak zájemcům vysvětlím, mimo tehle program. A bylo sledováno, jak o tyto publikace bude u studentů zájem. Studentům jsem do cesty pro elektronické přednášky postavil rozcestník, který umožňoval volbu z jednoho místa na všechny typy publikací. To znamená, student se mohl dostat jak na tištěnou verzi, tak na elektronickou verzi. První otázka byla, jestli elektronická verze má proti tištěný vůbec šanci. Jaká je volba, jestli PDF, MOBI nebo EPA? Jak to je s cenou? Jak to je s dostupností toho portálu. První graf, který vám ukazuju, je potěšitelný a můžeme říct, že mladá generace má zájem o knihy a čte je. Dalších zajímavých odpovědí bylo, čemu dávají přednost. Tady stále dominuje 61% v tištěné podobě, ale už tady je 13% elektronické verze.